kontrast, co? Bílá, černá, takřka. No, Afrika, no, to je marný. A přitom jen sedmidenní, last minute, vole. A tohle to udělá, vole. Ne, Afrika skvělá. A teď by si dopřáli all inclusive. Víte, co to je all inclusive? Vysvětlím, nebojte. V první řadě ti připnou takový připínací umělohmotný páseček, jo, který tě tak nějak odlišuje od těch ostatních, co mají třeba jen polopenzi, jo. Což není nepříjemný, jo, ať je pořádek, jo. A za druhý musíš dělat jedinou věc, vole. Neplatit nic, vole, protože všechno máš all inclusive zadarmiko, ty vole. Já nevím, lehátko, tahle sluneční, kulečník, vodní aktivity a radovánky, jo, takže třikrát denně zadarmiko jedeš v bazénu s animátorem, ty vole, one way ticket, vole. Normálně neplatíš nic, vole, nic neplatíš, žrádlo neplatíš a to jsou, ty vole, to jsou hromady, jo, jen v sekci salátu, tam je 8, 10, 12 a furt něco jiného. Samozřejmě ten zájezd musí, že jo, jo, a to je darda docela, že jo, jako, protože 25 litrů jako za 7 dní, ale to jako dobrý, ale jinak suprový, suprový, jo, fantastický, ale hlavně teda mazat, protože jako to slunce, tyhle, to je svině tam v té Africe, to jde od rána, takhle se to točí, jo, a to když si nevotáčíš lehátko, tak to se ti dostane i do těch záhybů, a teď, co si budem říct, ne, to není prdel, ty vole. Afrika, co to je hlavně? To je poušť, ty vole. A když ne poušť, tak polopoušť, ty vole. A když ne polo, tak já nevím, čtvrt poušť. Já nevím, jak to mají dělený. Ale hlavně, ty vole, totálně nezastřešený, ty vole. To jsou nezastřešený, ty vole, kusy kontinentu, ty vole. No neskutečná, na druhou stranu, jako neskutečná až nepříjemná bída, jo. To se na to nemůžeš vůbec dívat, jo. Jako to opravdu tě fascinuje, takže na to koukáš furt, jako jo, to je bída. Já nevím, no, to bys jim něco dal, jako úplně, jo. Ale nedáš, no, protože ty vole, oni, vole, oni jsou v klidu, ty vole, v naprostém klidu, ty vole, ty tam se honíš busem, klima busem, ty vole, oni, ty vole, nic, ty jejich baráky, ty vole, ty pár klacejčků a na tom kus plechu, ale kdyby rovný, vole, oni to mají takhle zvlněný, ty vole, on si najde tamhle plastový kanistr a do toho bum, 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 jako etno, vole, a hned bakšiš, vole, bakšiš, vole. Jaký klučina, malej s takovým obrovským proplešatělým velbloudem. No, taxi, taxi, vole, no. Co, vy, tak chceš pomoct, tak jsme si to... Svezli jsme se, ne, vyfotili, pohladili. Samozřejmě, že ne rukou, že jo, takhle pouzdrem foťáku digitálu, protože to hned něco chytí, že jo, ale on, ty vole, bakšiš, vole, já říkám all inclusive, ty vole, tady mám řemíne. To nebylo all inclusive, ten velbloud, ty vole. A já říkám, ty chceš bakšiš, takhle česky mu to říkám. Tak ty chceš bakšiš, mladý, vole, tak počkej, vole, ti dám bakšiš. Jsem měl pětikačku naší českou, jo. Takhle jsem mu jí dal a on, ty vole, koukal, že jo, to neznal, vole, ale líbilo se mu to se leskne, vole, na to je užije, že jo, ty lesklý předměty, vole, takže prej, šukral, jako díky, vole. To tam byl jeden potapěč a ten vždycky, když mu třeba obchodníci řekli jako šukram, jo, tak on jako na ně taky česky, jako proč, jako jinak, viď? Říkal, šukráš, vole, tak ještě vysyp koho, vole. Ne, nakoupit se tam dají pěkný věci, jako nějaký vázičky, soštičky. Žena tam našla takovou vysokou, určitě to znáte, takový černý, vyřezávaný, strašně hubenoučký, takový černý soštičky, vždycky nějaký stařík, takový rachitický, je to jako, já nevím, symbol moudrosti nebo co. Protože máme v ledničce mezi ličkou a ledničkou takovou zrovna idiotskou díru a to tam přesně sedlo. Ne, ale na druhou stranu oni museli být dobrý, jo. Oni nějak jen zdegenerovali, protože ty chrámy, co tam jsou, jo. Ty vole, takový starodávný, to váží Hafotun, to vůbec při té svý lenosti, jak to mohl jako vystavět, jo, protože to je neskutečný, oni jsou líní si vůbec převlít noční košily, v tom choděj, vole, přes den normálně, to se nepře... No choděj, ty vole, hovno choděj. Vole, to je takovýhle houpy, co noha nohu mine, ty vole. To je taky jediná naděje, že jsem snad za mýho života nedorazej, ty vole. Fakt jako. Ty vole, to je...
ale jinak suprový. A když se budete mazat, doporučuji.